Utkání Dukla Znojmo bude hodnotit Tomáš Harkabus. Jak bys hodnotil dnešní utkání? Tak já si myslím, že jsme to utkání dobře rozjeli. V první třetině jsme tam měli spoustu šancí. Ten rozdíl mohl být více gólovej, ale bohužel to je naše taková bolízka, že ty šance moc neproměňujeme, takže jsme si to udělali těžší, ale naštěstí v třetí třetině jsme využili pětiminutovou přesilovku třikrát a to nám vyhrál zápas. Dal jsi stý gól Dukly v sezóně, jak bys popsal tu situaci? Tak já jsem tam víceméně slízel jenom smetanu, tam byla nějaká střela, odražený půlk a já jsem Dukly dokrát prázdný. Jako pokladní v kabině, jak si to budeš účtovat? No, tak já jsem myslel, že bychom to nějak ututlali pod koberec, ale ještě takhle veřejný, no, tak něco tam vymyslíme, no, kluci určitě tam něco nahodí. Jak bys hodnotil atmosféru na dnešním zápase? Jo, já si myslím, že super, přišlo víc lidí konečně a atmosféra byla super, jak vlastně znojemský fanoušci fandili, naši taky parádně fandili a v takovéhle atmosféře se hned líbí. Ty jsi zmínil tu pětiminutovou přesilovku, rozhodlo to zápas, jak bys popsal ten závěr zápasu? Jo, tak my jsme si to klasicky nechali dotáhnout na 3-3 a pak vlastně jejich kapitán udělal za mě teda nesmyslný faul, rozhodčí si to všimli, dostal pětku, my jsme to potrestali, no, takže super pro nás. Díky. Jo, taky.